Prosím o klid v sále, mluví zastupitel Korbel, děkuji. Já vám děkuji. Taky já bych chtěl jenom předtím, než začnu povídat k tématu, chtěl jenom říci to, že kdokoliv se přihlásí do technické poznámky, tak to je jako předvídání ve frontě. To prostě není fér. Přihlašte se řádně, až na vás dojde řada, tak si potom říkejte, co chcete. Jo, ale tohle to, já už jsem tady čekal 15 minut a pomalu nevím, co chci říct. Ale to jsem chtěl říct, k těm dotacím. Není to žádné odklonování, zkrátka to jsou cílené jaksi finanční toky z magistrátu na konkrétní projekty. Není to žádné odklonování. A i v minulosti, když tady byl pan Mlýnský starostou, tak vždy se jednalo o konkrétní projekty na konkrétní objekty. A díky těmto projektům já jsem vám tady dneska mohl seznámit s úsporama třeba, které ročně dosahují 17 milionů korun, protože prostě ty dotace směrovaly zejména na rekonstrukce základních a mateřských škol. Takže jestliže vám paní Kisslingerová napsala, že to zkrátka nepůjde, protože se tady v minulém období hodně utrácelo, tak to byla podle mého názoru velice kulantní a diplomatická odpověď na to, že prostě asi kvalitní projekty jste neměli žádné připravené. A jak tady hovořil kolega Souček, je zajímavé, že najednou v těch následujících letech 17-18 to šlo. Takže já si myslím, že to bylo zejména z toho důvodu, že nebyly žádné kvalitní projekty. Nebylo to teda ani proto, že třeba jste jim nebyli sympatičtí, nebo nechci tady se spekulovat, ale prostě zkrátka, když je kvalitní projekt, tak si myslím, že magistrát zafunguje a finanční peníze pošle. Děkuju vám za pozornost. Děkuji, technická, pan Kostarší. Jenom upřesnění pana Korbela. V té odpovědi se jednalo o konkrétní mateřskou školu Janouchova, která byla rozpracována, takže se nejednalo o to, že nebyl kvalitní projekt. Kvalitní projekt byl, ještě od pana Mlejnského navíc teda, takže určitě byl kvalitní. A to, že jsme ty peníze nedostali, nebylo tím, že jsme neměli kvalitní projekt, ale že tam nebyla vůle, ať už z důvodu nedostatku peněz nebo z nějakých jiných, ale ten dopis je prostě od paní náměstkyně. Pane Kosi, to jste všechno dneska několikrát říkal, to už je nad rámec krátkého upřesnění či opravy. Do řádné diskuze, pan Štiller, prosím. Takže školka, tak to je kvalitní projekt, ne? Školka. Štiller, Hnutí pro Prahu 11. Já nezbývá mě, než se vyjádřit k tomu, co tady probíhalo předtím, než jsem se dostal ke slovu. Jenom mohu říct, pokud pane Lepší, opět konstatuji, nejste schopen řídit tuto schůzi, vyz vaše komentáře k výrokům vystupujících, tak tu schůzi neřiďte. K panu Součkovi jsem již řekl, co jsem chtěl říct, spadl na to dno, tam, kam spadl. Potom, pane Dohnale, vy jste mluvil o liknavosti. Děkuji vám, že jste přiznal svoji liknavost, protože a mrhání časem zastupitelstva, protože rozpočet, který mohl být schválen v lednu, na začátku ledna, tak díky vaší totální neschopnosti se schválil až 17. března, a to ještě kdo ví jak. Dál bych chtěl pana Jiravu poprosit vždycky, když se probudí a něco řekne, tak aby o tom začal přemýšlet, protože on řekl doslova, že před měsícem jsme dostali materiály k lávce a pan Dohnal řekl, že jsme je dostali před 14 dny, takže měl by si, pánové, ujasnit, co kdo říká a který zrovna spí a který se probouzí, aby si v radě sjednotili svůj pohled, protože 14 dní je poměrně dost dlouhá doba. Dál bych chtěl okomentovat uklízení pana Kocourka na svém stole. Děkujeme, že přiznal, že je vlastně nejlépe placenou uklízečkou ve střední Evropě, na tu varšavské smlouvě Evropské unie a všude možně, protože za 65 tisíc. Pane Kosi, ano, jsem již dotazován. Pardon, pane Štiller, jsem již dotazován. Dál bych odkaz, chtěl říct, pane, nezlobte se, pane Štillere,
paní Malá mě žádala, ať dohlídnu na to, že se bavíme o Opatovské a ne o uklízení v NATO a ve Varšavské smlouvě. A tak, prosím, držte se tématu. Předtím jste nechal tady hovořit diskutující o úplných nesmyslech technických a já mám žádný příspěvek. Další věc, kterou chci říct, pane Korbel, já vám děkuju za to, že jste nám tady vyčetl, nebo jak udělal výčet, ne vyčetl, ale udělal výčet toho, jak byly, jaké za Mlynského byly udělané úspory ve vložených nákladech na, a úsporách na tepelných energiích vložených do škol. Jediné, co jste zapomněli, taková drobnost, porovnat to, tu efektivitu s vloženýma prostředkama, protože do těch škol bylo vloženo přes 500 milionů za 4 nebo za 5 let tady, co to pan Mlynský opravoval, a bylo to přes 500 milionů a úspora je 17 milionů ročně, takže ta návratnost je neskutečná. No a k té lávce bych řekl, k té lávce bych chtěl říct jenom to, že jestli budete opravovat lávku stejným způsobem, tak jako opravujete a stavět novou lávku, jednu opravovat a druhou nově stavět takovým způsobem, jakým pan Jirava rekonstruuje a staví DPSku, druhým způsobem, jako všichni opravujete Sandru, tak bože ochraň obyvatele Prahy 11. Děkuji. Pardon. Do řádné diskuze, pardon, paní Šorfová, prosím. Šorfová, klub ANO. Prosím vás, já bych chtěla vyjádřit k tomu, jak tady probíhá ta diskuze. Mně to připadá, že dopoledne jsem byla úplně na jiném zastupitelstvu než odpoledne. Jo. A že v daný chvíli prostě my jsme byli schopni se dopoledne rozumět. Tak samozřejmě. To není k tématu. Je to k tématu, co? Velice slušně. To ti nepomůže, paní Šorfová, slušně. Činy, ne slova slušně. Kdybych měl čas a nepodíval se na naše dopolední jednání zastupitelstva, aby viděl, že prostě to jde se slušně bavit, bavit se slušně i o rozpočtu, bez hádání se, bez slušní se technické. Jestli prostě já vím, že kouří hlavou, ale mě opravdu připadá, že dopoledne to bylo něco jiného, že se povali všichni jináč, než vejpo, tak, já prosím, ano. Zamyslet nad tím, čí to asi může být působit. Paní kolegyně, že jste mlčela, paní Šorfová. Tak, formálně musím říct, že se paní odpověděla a paní kolegyně Šorfová odpověděla od tématu. A zároveň prosím, dodržujeme všichni jednací řád. Odpoledne opravdu se přidávám, tento komentář se jako řídící dovolím, protože se týká řízení nebo schůze. Řídíme se jednacím řádem, dodržujeme technické, faktické a v řádném bodu platí, že máme ten, kde přihlášen má povinnost se držet tématu. Technická či faktická, Ježíš, to je prosím. Mě jste dvakrát vyplul v řádném příspěvku. V technickém paní Šorfové, která byla úplně mimo stejně, byla mluvila za technická a podstarší. Šorfová, mě to ty vaše výčiky připadají ty komunistické výčiky, že chtějí klid na práci. Jo, takže my vám klid na práci. Vojo. Ať to zazní, že ten člověk, který by měl chodit kanálama. Má tu interesovat nějakou kritizu. Pane Kosi, nemáte slovo, prosím, nevyrušujte pana Kose mladšího svého syna, ten máte příspěvek. Pane Lepši, nekomentujte to, děkuji. Já si budu rád, já si klidně počkám z těch 5 minut, já budu kratší. Děkuji.